oživit centrum města a také dát příležitost prodejcům z regionu nebo nabídnout zájemcům pestrý sortiment zboží. Takový je záměr již tradičního valesko-meziříckého květinového jarmarku. A jsem hrozně rád, že jsou tady prodejci z našeho města, ale z celého širokého regionu a ještě víc rád jsem, že je tady tolik lidí. Takže vidět, že květinový jarmark má svou tradici a má své příznivce a určitě v něm budeme pokračovat. Mezi prodávajícími byli drobní pěstitelé i zahradnické firmy. Každoročně své výpěstky prodávají také mladí zahradníci z místní školy pro sluchově postižené. Obor zahradník a zahradnické práce ze speciální školy pro sluchově postižené nabízí jak teda zeleninovou přísadu, tak balkonové rostliny, letničky, něco z trvalek, no prostě spoustu krásných rostlin. V průběhu celého dopoledne si stovky návštěvníků vybírali z bohaté nabídky letniček, dřevin, okrasných nebo pokojových i balkónových květin. V nabídce byly i zahradní dekorace. Dnes již většina sazenic z jarmarku zdobí záhony domácích pěstitelů. Návštěvnost je velice pěkná a vidět, že lidi to zajímá a mají si co vybrat. No je to nádherný až na to sluníčko, které by mohlo vysvětnout, ale jinak já jsem vešla a už mám, myslím, 4 nakoupeny a teď mám ještě to obcházet všechno. Takže to bude asi peněz utracených, tak musíme rychle vyběhnout. Lobelku jsem si koupila, begonku, která mě odešla, jsem si koupila, no a tak ještě budu vybírat nějakou zeleninu. Spoustu bylinek jsem nakoupila, použiju to i jako dárky. Tak ještě nasávám atmosféru, je to tu hezké. Největší zájem je hlavně o okurky, rajčata, papriky, bylinky. Ty jsou úplně nejvíc. Dále máme i keře, angrešty, rybízy. Kdo měl nakoupeno, mohl využít další lákadla, kterými Valašsko-Meziříčská radnice květinový jarmark každoročně zpestří. Je tady doprovodný program, o který se postaral jak Český Červený kříž, tak i SVČ Domeček, ale jsem hrozně rád, že součástí letošního květinového jarmarku je i Street Food Fest, tedy přehlídka zajímavé gastronomie. Komenského ulici provonila výborná káva, kupující si mohli vybrat nejen z nabídky domácího pečiva, nechyběla ani zdravá výživa z místní polévkárny. V průběhu nadcházejících měsíců ožije každý druhý pátek Valašsko-Meziříčské náměstí oblíbenými farmářskými trhy.